Takže jedeš, jo? Takže začínáme náš pokusný performativní kousek. Jelikož horníci v Ostravě byli okraden podnikatelským Bakalou v rámci privatizačního procesu a ta privatizace v podstatě je jakoby taková ta mantra jakéhosi osvobození ekonomického a svobody a zároveň vytvořila situaci pro horníky, že ztratili svoje zaměstnání, byty, jim byly ukradeny, tak jsem se rozhodl navrhnout k privatizační plán pro město Ostrava, který já sám za sebe můžu udělat, že nabízím k privatizaci velmi lukrativní objekt a to je moje vlastní tělo. Takže já se teď pokusím, jestli vnutím panu starostovi z Ostravské radnice k privatizaci moje vlastní tělo. Takže jdeme na to. Já jsem chtěl mluvit s panem primátorem. Já bych měl takový návrh na privatizaci určitého objektu pro návrh teda městu Ostravě ohledně privatizování. Já bych rád... dispozici novinářů? Ne, ale to nenatačím jako občan, musíte tam na ten balkon. Jak se tam dostane? Já bych rád navrhl k privatizaci jeden objekt. Já musím napsat přihlášku. Dobře. To tady v téhle straně a pak musíte zapadat. Jo? Let je opravdu uvedeno ve smlouvě. To, že je uvedeno 10 na životní
jakými materiály? Návrh na privatizaci obvazku, který navrhl. Takže to není na dnešní. Tak je to uvedeno ve smlouvě. Takže tím si myslím, že není. Co se tady na ten materiál? Tady řekl pan primátor, v případě porušení smlouvy, že dojde k vlastních navracení pozemku, zrušení té smlouvy, tak je to tak jasný a silný nárok, že opravdu bych se nebál ten materiál dneska projednat a prosil bych vás o to, abychom odhlasovali. Kolega Hrabina na to domluvil, nikdo další do diskuze, pan tady návrh duší a zpažení. Dobrá, takže... S příspěvkem privatizaci objektu pro město Ostravu. Dobrý den, dámy a pánové, jenom velmi krátce. Já jsem se dlouho zamýšlel nad tím, jak vyřešit v podstatě krizovou situaci nezaměstnanosti na Ostravsku, která se řeší samozřejmě v dnešní době privatizací důlního průmyslu, privatizací bytů a tak dále. Takže já bych rád navrhl vám tady zastupitelům města Ostravy návrh a nabídku privatizace velmi zajímavého objektu. A tím objektem je moje tělo. Takže kdybyste zvážili, jako jestli by šlo privatizovat mé tělo. Já si dovolím vstoupit, myslíte znárodnit nebo privatizovat? No já myslím, že bych ho nabídl do privatizačního procesu, protože já je téměř 60 let, takže už jako nemůžu nabídnout nic jiného než vlastní tělo k privatizaci. A upozorňuji teda, že je velmi kvalitní. Jako to se můžete podívat, jako je svaly prostě, pořád je to kvalitní tělo, prosím pěkně, takže kdybyste to zvážili, a já bych teda rád teda slyšel potom odezvu a jsem připraven kdykoliv se nechat privatizovat. Já teď pomyslím, kterém tam jistkovi teda za úkol, nebo si to vzít na starost sám. Ale privatizovat znamená, že bychom vás někomu prodali, ale my vás nevlastníme. A to právě si myslím, že by mohlo projít, ne? Že by si mi někdo koupil. No jo, že by mi někdo privatizoval, protože jako filozofie privatizace je privatizovat všechno, lidské city. Ty lidé, kteří si ten zápis budou číst, zvážit, jestli si vás koupí nebo ne. Mohli bychom to popularizovat třeba v Ostravské radnici. To byste byl velmi hodný, no. Jestli byste se toho ujal. Já bych vám teda zavolal třeba příští týden, jak to probíhá. Já vás přijmu a zkusíme vám vás nějak zprivatizovat. Určitě mám ze státní. Nebo vyvlastnit ze státnění, to už proběhlo, to neprošlo velmi zdařile, že jo, ze státňování průmyslu. Teď se prostě jde cestou privatizace, takže privatizovat vše. No, poslouchejte se, nebudeme stavit se za mnou. Děkuji moc krát, dámy a pánové. Na shledanou. Kolega, Hrabina má slovo. Tak protože já mám na starosti majetek, tak cítím povinnost se k tomu vyjádřit. Já bych neřekl, že se jedná o privatizaci, ale o klasickou koupi podle občanského nebo obchodního zákoníku. Ale vlastně jsem zklamatovaný, protože já už jsem dostal lepší nabídky těla a nevyhověl jsem těm nabídkám, takže děkuji za ně. Diskuze různé, to máme za sebou, závěrem budeme se teda jako zastupitelstvo 11. listopadu a přijím zbytek dne, rada se sejde, to bude trvat kolem 50 minut.